Zde máme hřívovku černou, která je v prvopočátku bílá. Zde máme už druhý stádium růžový a zdravá po několika hodinách nám takhle hřívovka černá. To už je její hlavní zralý stádium. Zde bílá špatně se ostří, zde nám jde trošku do růžova. Taky se špatně ostří, vidíte to. A černá.